elevated to the penthouse. We ain't stopping anytime soon. Lidi, já jsem Erozečka a omlouvám se, já jsem zase nachcípaná, takže jako fakt se omlouvám. Takže, děje se něco? Jo, takže nevím vůbec, jestli jsem natáčela z tohohle updateu, vůbec jako nevím. A jako teda, lidi, trošku se nám tady změnili ty... takže tady to, ale velká změna je, mám Pam, to možná víte, mám Gina, to možná taky víte. Ale rozhodně nevíte, že jsem dostala dneska Taru. Takže jestli to trošku zesílím, nebo víte co, radši ne. A teda pozdravuju Okura, protože tady jako teďka je zrovna. Ahoj Okure, čau, jak se máš, snad dobře. To je jedno. Takže zahrajeme si duo a zkusíme dneska dát Taru na rank, na rank 10. A teda já jsem teďka celý týden doma nemocná, tady ležím a prostě se mi to úplně nechce, jako nechce se mi, nechtělo se mi vůbec nic natáčet. Já jsem byla na tom fakt špatně psychicky. Můj teammate je mrtvej. A já ne, mě někdo k podivu nechal, děkuju moc. Takže snad se vám toto video bude líbit a teďka na začátku videa, nebo někdy teď, nebo nevím kdy. Tady někde vám teďka dám fotku tý Tary, jak mi padnula. Jako ono mi padnulo z toho free megaboxu, co byl, takže ty vogo, ten Mortis je blbej. Ale mně se to hrozně laguje. Já mu tady hodím ultinu, ty vogo, aby se trošku sklidnil. No a teda, nevím, když tak mě sledujete na mém Instagramu, to všichni můžete vidět. Takže mě, když to sledujte. A ono je showdown a já jsem zabugovaná. Vidíte lidi, jak se to buguje? Help me, jakože. No, Mortisy. A on nemá žádný kity. Pauli. Já jí tady trošku vykilím. Ona se asi nechce, jako ona se asi nechává zabít. Ne, to je Nita! Dobře, Morťák. Auťák. Dobrý, to jsme vyhráli. A teda mám 12 000 pohárků, jo? Ježiši. Jo, já dostala to vlastně token doublery. To jsem se neuvědomila. Mám teda už 12 000 pohárků. Dneska jsem dostala, takže... Já se vám ozvu, až na tom budu trochu líp, jo? Jako já tady momentálně zase hraju s Mortisem. Jako já jsem si nepřečetla jméno, když takhle vám jako někde napíšu, jako jestli je to ten samý. Možná, jestli se mi bude chtít, protože mě se úplně nechce stříhat videa, ale mě to nebaví totiž, ale tak jako pro vás všechno. Ty vogo, já jsem zalagovaná jak něco. Nevadí. Jo, v klidu. Takže, tentokrát hraju s Jessie. Ano. Takže, ježiši, ta je blbá, tahle Jessie. Ta je blbá, tahle Jessie, ta je blbá.
Pak tam je Jackie. Mhm, tak to se mi bude plíst. On už je showdown, my jsme totiž zabili ten tým, kde byla ta Jackie a myslím, že to byla Rosa. A vyhráli jsme. Plus 96! To je úplně hustý. Možná dneska něco dostaneme. Ne, nedostaneme, tak ne. A teď hraju dokonce s Griffem, který afkuje. Ne, dobrý, už neafkuje. Ne, prosím! Já jsem hodná. Takže momentálně jsem málem chcípla. To jste mohli vidět. Lidi, já mám hrozně moc token doublerů a... Jako já nevím, co s tím mám dělat. Jako když už nedostávám ty vlogo a klidu. Takže, když už jako nedostávám ty tokeny, jako k čemu to je? To mi prosím řekne kdo. Lidi, já se fakt omlouvám za ten můj debilní hlas, ale já to prostě nemůžu. Jo, můj teammate umřel. Jako já jsem happy, že jo? Ne, mě se to laguje. Teď zrovna ne! Aha. Už skoro bude rank 10, už skoro bude. A tentokrát hraju tady s Piper. Na stranou Piper. Chcete Roblox, teda video z Robloxu? Jestli jo, tak jako mě to nebude dělat problém. Doprčit, já měla tam zůstat s tou Piperinou. Já to nevím. Hej lidi, mě vždycky, když natáčím, tak se mi to totálně seká, jo? Jako, já se omlouvám, já s tím zkusím něco udělat, ale já nevím co. Jako, já nevím. Takže můžete mi do komentářů napsat, jako jak se těšíte na Vánoce a možná v blízké době, nebo nějaký vánoční speciál. Já vím, já to trošku přáním, ale tak jako já to nemůžu, já už se na ty Vánoce tak těším. No takže, když tak mi můžete napsat, jakože, jako nějaký zase otázky na ask, jako teď já jenom pro mě. A prostě, tak no. Teď je nějaký originálnější otázky. A jako snad uděláme už z toho nějaký ask. Co to je za Karla? Já vím, že tomu říkám špatně, on to nemá být Karlo, Karel. Ježiši. Znám to trochu... No comment, já za to nemůžu. Takže teďka se budu trochu soustředit, takže bez řeči. Co si myslíte, mýho teammate jako zabíjet? Je to, jako vám to přijde normální? Jo, Karle. Ty bogo. Já nejdřív zabiju. No a teda i mě to teďka nějak blbne, takže já jsem musela to a jinak jsem to vyhrála, vidíte, rank 10. A tady můžeme se ještě podívat do... backlogu. Tady teda jsem hrála do showdown teda. S
tady s Brokem, vyhráli jsme to. Tady ty jo nějaká proti nám. A já jsem se ještě chtěla podívat na jeho profil. Jo, má hodně brawlerů. To musím uznat teda. A jo. A teda, tak no. Takže já... Dáme si friendly battle, hele. A dáme si... Solo showdown proti botům. A dáme tam... Úplně všechno. Aby jsme si to... Ježiši. Aby jsme se to stížili. Aby jsme se to stížili. Takže 8-bit, ježiš, takže 8-bit se jako má. Ty bobo. Tak jo, tak takhle to asi úplně nepůjde. No nic, já bych to tady ukončila s mojí stařenicí. A děkuji, jestli se vám video líbilo, můžete zanechat like, odběr a pa pa!